Vřele děkuji, dobré dopoledne. Děkuji za milé pozvání a možnost sdílet s vámi to, co víme o mozku a to, co v mozku studujeme na Plzeňské lékařské fakultě. Dnešní povídání bude o paměti. Paměť je velice široký pojem, je to velice komplexní fenomén a jestliže ji chceme studovat, tak to samo o sobě znamená, že ji musíme být schopni nějak uchopit. A každé uchopení znamená potřebu nějaké redukce, nějakého zjednodušení, které se člověku vyplatí v tom, že je schopen jaksi potom tu věc rozebírat, ale zároveň to zjednodušení často přináší taky omezení potom zpětné generalizace nebo zpětného vysvětlování toho původního záměru, to znamená například vysvětlit lidskou paměť nebo pochopit ji. Mě paměť vždycky zajímala a vzhledem k tomu, že skutečně jsem stál o to, nebo stojím o to jí rozumět od toho prazákladu, tak to mě vedlo k tomu, abych ji nahlížel spíše z takového medicínsko-biologického pohledu, to znamená zredukovat ji do podoby, která je studovatelná, to znamená především do zvířecí paměti a nějakým způsobem ji začít postupně rozebírat. Takže ta zásadní drastická redukce bude ta, že vlastně my paměť budeme vnímat jako změnu chování na základě předchozí zkušenosti. Je to něco strašně jednoduchého. Víme, že každý z nás patrně se rozpalených kamen dotknul jenom jednou v životě. Nejprve zkoumáme, co to je, a když zjistíme, že je to něco extrémně bolestivého a nepříjemného, tak už to znovu neopakujeme. To je ta změna chování na základě předchozí zkušenosti. Kdybych vzal do ruky čistý papír, zmuchlal ho, pak ho roztáhnul, tak on se mi vrátí do té polozmuchlané podoby. A to je v podstatě taky změna chování papíru na základě předchozí zkušenosti. Takže tady chci dokládat něco, že tady ten vlastně, že tady ta definice je vyhovující z biologického pohledu, ale nesmíme to s ní přehánět, musíme být neustále bdělí, abychom náhodou nestudovali nějakou formu v uvozovkách paměti, jako paměť papíru, která vlastně s tou biologickou nemá příliš společného. To, co si od paměti slibujeme, nebo to, co vlastně by měla mít, aby fungovala v tom biologickém smyslu slova, je, že musí být rychle dostupná, musí být trvanlivá a musí mít možnost být nějakým způsobem obměnitelná. Ta rychlost je možná nejzásadnější konstrukční problém. Pokud bychom zkusili paměť zkonstruovat v nějakém systému, tak narazíme na to, že vlastně nemáme prostředky, které by byly schopné tu nějakou změnu, kterou chceme do toho systému vepsat, tam zapsali okamžitě a zároveň, aby ten zápis byl trvalý. To prostě patrně nejde. Nepovedlo se to za ty miliardy, no miliony let evoluce a proto v podstatě ten požadavek rychlosti a trvanlivosti měl za následek to, že ta paměť se zapisuje dvoufázově. Nejprve jsou to procesy, které příroda dokáže udělat extrémně rychle, ve zlomku sekundy, v sekundě. Nicméně to jsou procesy, které zase nevydrží dlouho, takže během nějaké doby po formování té ultrakrátkodobé paměti nebo krátkodobé paměti, ten systém, mozek, no, nějaká neuronová síť potřebuje další dobu, aby ty prvotní rychlé změny nějakým způsobem zapsala trvanlivěji. Tomu se říká konzolidace, upevnění paměti, jaksi zabetonování té zprvu rychlou formou zapsané informace. Tady vidíte, jak to vypadá v praxi. V podstatě dnes o paměti víme, že stojí na změně síly vazeb mezi jednotlivými neurony, to znamená na změně toho, jak intenzivně dva propojené neurony spolu jsou schopné komunikovat. K tomu se ještě několikrát dostanu. A ta změna může nastat několika způsoby, minimálně tím krátkodobým způsobem, kdy prostě na té synapsy, což je to spojení mezi dvěma neurony, se najednou,
najednou se na ní objeví o mnoho více receptorů a to ten přenos signálu je najednou daleko efektivnější. Ale to je ta forma, která nevydrží příliš dlouho. Je nutno ji podpořit a jedním z těch procesů je vlastně tvoření nových synapsí, eventuálně jakoby stluštění těch stávajících. Prostě je to nějaká morfologická změna, která potřebuje čas. V biologii je to změna, která potřebuje syntézu nových bílkovin, což jsou věci, které fungují rychle, ale ne dost rychle, aby to ze sekundy na sekundu bylo možné. Takže tady vidíte dendrit, to znamená výběžek neuronu, kterým k němu přichází signál z neuronů jiných. Ty jiné neurony nejsou znázorněné, je tady pouze ten dendrit a tady v těch místech, v takových těch bambulích, v takových těch sluštěninách, jsou právě synapse z jiných neuronů, které, jak vidíte, během několika desítek minut to prvotní učení, které se událo v nějakém momentu nula, je následováno během těch desítek sekund strukturální změnou, skutečně změnou na základě anatomické dimenze, kdy ty místa, kde ty neurony, které přivádí informaci, končí, tak najednou jsou nějakým způsobem slušťovány a vyvíjí se dál. Jo, tady to je skutečně principiální a přímá ilustrace toho, k čemu dochází během konzolidace. Nějaká vlastně až neuroanatomická změna. Takže máme krátkodobou paměť, která je rychle formovatelná, nevydrží dlouho a je poměrně fragilní a paměť dlouhodobou, která může vydržet dny, roky nebo máme ji až na dosmrti. To, co je velice zajímavé a důležité, je ten fakt, že během té konzolidační fáze, během té stabilizační fáze, kdy se přepisuje ten rychlý, ale nepříliš dlouhotrvající záznam do toho dlouhotrvajícího záznamu, ta paměťová stopa je velice citlivá vůči mnoha vlivům. A to jak negativním vlivům, tak pozitivním vlivům. V podstatě, když si promítneme historii třeba člověka v čase, stává se spousta věcí, které si pamatujeme a v nějakém okamžiku přijde trauma, myslím tím trauma hlavy, to znamená otřes mozku nebo zhmoždění mozku, které víme, že postihuje paměť, tak zpětnou analýzou, zpětným vyptáváním vlastně zjistíme, že ten pacient, a patrně si to pamatujeme možná mnoho z nás po nějakém úrazu, že si prostě nepamatuje věci, které tomu úrazu těsně předcházely, často si nepamatuje, jak tomu vůbec došlo, prostě se probudí v nemocnici. Ale vzpomínky, které se formovaly daleko nebo dávno před tím úrazem, ty zůstanou intaktní. Jo? Tomu se říká, porucha paměti se nazývá amnézie a tomuto efektu se říká časově gradovaná amnézie. A vlastně to je první klinické pozorování toho, co dneska zkoumáme na v podstatě molekulární úrovni, že paměť je zprvu skutečně formována krátkodobě a trvá nějakou dobu, než se upevní do fáze, kdy s ní v uvozovkách nehne ani poměrně závažná nehoda, jo? Závažný úraz. A toto je poznatek v podstatě starý přes 100 let. Jsou to ta první klinická pozorování, která vlastně formovala naše první znalosti o mozku, často válečná zranění byla velice bohatým zdrojem těch prvních informací. A vlastně experimentální neurovědy přišly na řadu až, řekněme, ve 30. a dalších letech. Takže, když se ještě krátce zastavíme u té konzolidace, tady je skutečně velice důležité, co se potom prvotním sformování paměťové stopy děje. Jsou vlivy, které mají pozitivní vliv na to pamatované, to znamená, že naopak ještě ten zápis, tu konzolidaci upevní, no, ji nějakým způsobem posílí, takže se ta výsledná paměťová stopa udrží déle. Ale jsou samozřejmě vlivy, například to mozkové poranění,
které tu paměťovou stopu poškozují. Já jenom rychle takhle v uvozovkách prosvištím ty základní, protože je to něco velice důležitého. Tak samozřejmě amnezické vlivy si člověk dokáže víceméně spočítat sám. Traumata, intoxikace, nadměrný stres. Konkurenční paměť, pokud se člověk učí jednu věc za druhou, nedává těm předchozím šanci se skonzolidovat, tak ty paměťové stopy v té neuronové síti spolu začnou interferovat, začnou se překrývat, vlastně ten přepis do té trvalé formy potom není efektivní. Absence spánku, to samé. Dnes víme, že během spánku dochází právě k velice důležité fázi konzolidace a dokážeme i ty procesy skutečně přečíst na buněčné úrovni, kdy vidíme, že ten experimentální subjekt si vlastně přehrává během spánku to, co se naučil během bdělého stavu. Velice zajímavé jsou ty promnezické vlivy. Biologická významnost, tak tady jsme vlastně u kořene toho, proč paměť existuje. Je to něco, co nám umožňuje přežít v divočině světa. Umožňuje nám to vyhnout se nepříjemným věcem a naopak vyhledávat věci příjemné nebo důležité. Takže biologická významnost je tou vlastně hlavní hybnou silou, která určuje to, co si budeme pamatovat dobře a co špatně, nebo co rovnou člověk odfiltruje. Intoxikace v takovémto mírném smyslu, intoxikace kávou, nebo respektive ovlivnění kofeinem nebo jinými stimulanci, když ta hladina není vysoká, přísně za to to nazýváme intoxikací, protože to jsou látky, které do těla nepatří, ale v nějaké rozumné výši té paměti jsou schopné pomoct. Stres velice souvisí s biologickou významností. Víte, že stres je věc, která může být jak pozitivní, tak negativní. Většinou asociujeme stres s tím negativním stresem, který nás drtí okolnosti z vnějšího světa. Nicméně je i stres pozitivní, takzvaný eustres, který skrze nějž jsme nabuzeni, když prostě děláme něco, co považujeme za příjemné nebo fascinující. Vědecká práce, když se nejedná o papírování, je fantastický zdroj stresu. Nicméně i ten negativní stres, když je dobře dávkován, tak samozřejmě té paměti pomůže, protože se chceme vyhnout věcem, které jsou třeba negativní. Biologická významnost. V podstatě existuje velice dobrý příklad, který to naprosto srozumitelně ilustruje. Je to takový extrémní případ paměti, který nazýváme flashbulb memory, jako záblesková paměť, který je založený na velice silném emocionálním obsahu a v tom důsledku vlastně trvalé jakoby zapečetí veškeré okolnosti, které tomu věmu předcházely krátce. To, co to činí srozumitelný, je například to, že v klasické literatuře minulých desetiletí každý Američan věděl, když byl teda v době atentátu na prezidenta Kennedyho při smyslech, věděl, kde byl, co dělal, když se o té hrozné události dozvěděl. A velice dobře to ilustruje ten fakt té modulace. Jo? Každý z těch lidí, naše generace je spíše ovlivněná těmito hrůzami. Každý z nás, kdo teda si pamatuje něco podobného, v té době, v tom okamžiku dělal vlastně něco totálně nesouvisejícího s tím, oč jde. To znamená, já jsem koukal na zprávy, kde se objevila zpráva o 11. září a krásně to dokládá ten fakt, že mozek si v podstatě do té ultrakrátkodobé a krátkodobé paměti ukládá takřka všechno, co se okolo něj děje, veškerý balast, protože když, nedej bože, se najednou stane něco hrozného, tak vlastně jakákoliv informace z dějů, které předcházely tomu, co se stalo, může být eventuálně důležitá a je hodná zapamatování, abychom příště mohli reagovat adekvátně a třeba té věci se vyhly. Samozřejmě v případě zprostředkovaných zpráv, to znamená, že si pamatujeme, na kterém gauči jsme seděli, jsme koukali na ty zprávy, kdy to zhruba bylo, jak jsme se přitom cítili, což jsou vlastně věci, které s tou zprávou vlastně jako takové vůbec nesouvisí, ale dokládá to ten fakt, že
ten velice silný emocionální obsah zabetonoval, jakoby totálně spevnil, upevnil, uložil tu celou informaci v té až takové absurdně detailní podobě. Samozřejmě to funguje i pro příjemné věci. Každý si pamatujeme ty okolnosti narození našich dětí třeba, nebo jiné příjemnosti. OK, pojďme dál. Posttraumatická porucha je něco velice podobného. Když sesumírujeme ty základní děje paměťové na časové ose, tak samozřejmě na prvním místě je učení, vytvoření krátkodobé paměťové stopy, následuje ta konzolidace, které bychom měli dát vždycky čas, proto je tak důležitý spánek, proto je tak důležité, abychom se věci, které si chceme pamatovat, neučili jakoby v takových masách, ale maximálně separovali do času, aby každá z nich měla čas se prostě v té paměťové síti uložit. Následuje fáze uchování, kdy se tam vytvořilo prostě ten systém posílených vazeb, ty dendritické trny, které byly na tom obrázku, se nám stluštily a systém čeká, až tu informaci bude potřebovat. To nazýváme vybavením paměťové stopy a to, co je extrémně zajímavé a příliš se neví, byť je to věc, která je známá už několik desítek let, je ten fakt, že ta čerstvě aktivovaná paměťová stopa, to znamená, my si vybavíme tu informaci, kterou jsme prožili před rokem, najednou se stane zase trošku labilní. Najednou jakoby opakovala ten proces konzolidace a když přijde nějaký amnestický stimulus, zase v té podobě například toho traumatu mozku, krátce poté, co jsme si něco vybavili, tak tento proces může vlastně zase narušit už tu jednou konzolidovanou paměťovou stopu. Jo, to znamená, je to něco velice paradoxního, kdyby to trauma mozku přišlo bez toho, abychom si tu paměťovou stopu vybavili, tak se nestane nic, protože už je dobře konzolidovaná, ale ten proces vybavení jakoby ji vytáhnul z toho opancéřovaného archivu zpět na světlo, kde se s ním může něco stát. A může se poškodit, anebo zase posílit, podobně jako během té konzolidace. Tady ty nálezy byly zprvu, se nesetkaly s pochopením, ono to vypadá trošku kontraintuitivně, proč by se už jednou skonzolidovaná, upevněná paměťová stopa měla najednou stát nestabilní, to je přece proti přírodě, ale nakonec to má svůj smysl. A ten stojí v té třetí podmínce, nebo v tom třetím požadavku na to, aby jak paměť má fungovat, a to je ta její modulovatelnost, obměnitelnost. Představte si, že se s někým seznámíte, a tady ten příklad já ještě budu několikrát uvádět, vidíte člověka, který má na sobě ty a ty šaty, ten a ten klobouk, seznámíte se, sformujete si na něj vzpomínku, potom uvidíte o pár měsíců později, kde je jiné počasí, on samozřejmě má na sobě jiné věci a vy potřebujete, aby vlastně, a říká vám, nebo prožijete spolu něco dalšího. Což vlastně implikuje, že vy k té prvotní paměťové stopě, kterou jste si při prvním setkání utvořili, potřebujete mít možnost dodávat další a další zkušenosti, další a další informace. A to je ten stav, který patrně následuje po tom vybavení, během té rekonzolidace, kdy se ty další informace do toho v uvozovkách šuplíku dodávají, byť za cenu toho, že když se něco špatného stane, tak to celé může zmizet nebo se poškodit. A je to vlastně i mechanismus, kterým se naše vzpomínky velice, pokud jde o jejich obsah, velice posouvají nebo až odsouvají od té prvotní pravdy. Vzpomeňte si, když se vídáte, aspoň tedy my ze střední až starší generace, s našimi přáteli z mládí, prožili jsme spoustu nádherných věcí, neustále to omíláme během těch našich setkáních a upřímně řečeno, to, co si vlastně vyprávíme, se ne vždycky kryje s tím, jak to tehdy bylo. A kdybychom měli skutečně nějakého arbitra, který tam byl, zdokumentoval to, a skonfrontoval by to naše posté vyprávěné
dobrodružství s tím, jak to tehdy bylo po 50 letech, tak bychom zjistili, že si vlastně vyprávíme úplně jinou věc, nebo značně odlišnou věc. A je to proto, že každým tím vyprávěním, které obsahovalo nějakou malou nepřesnost, malou odlišnost, si vlastně rekonzolidujeme ten obsah trošku dál a dál a dál, až nakonec příliš ani nemusí korespondovat s tím původním zážitkem. Jo? Takže to je požehnání i prokletí obměnitelnosti paměťové stopy. To, co je extrémně zajímavé a patrně vlastně o tom nevíme, o tom toho víme nejméně, je proces zapomínání. Zapomínání je extrémně důležité, byť si to často nechcem připustit, že systém se nemůže přehodit informacemi. A vždycky byla otázka, jestli zapomínání je pasivní proces, kdy prostě to, co je uloženo, časem odeznívá a pak, když to neopakujeme a nezaktivujeme, tak to odezní úplně. A nebo jestli je to aktivní proces, jestli prostě mozek nějakým způsobem vyhledává staré vzpomínky, které nebyly použity a vymaže je. Ukazuje se, že ta aktivní složka skutečně existuje a že ty starší paměťové stopy, které nejsou používány, jsou prostě cíleně nahrazovány jinými. Ten koncept, jak vlastně paměťová stopa vypadá v mozku, je překvapivě velice starý. Je to krásný příklad toho, jak bez znalosti biologické podstaty toho fenoménu, toho děje, toho jevu, v našem případě paměti, lze lidským úsudkem v podstatě postulovat, jak by to mělo být. V případě Donalda Hebba, Donald Hebb byl teoretik, nebyl to přísně vzato ani biolog, Kanaďan, ve 40. letech prostě postuloval, že paměťová stopa v podstatě musí být konstruována tak, že se jedná o nějaká posílená spojení mezi neurony v mozku a to formování těch posílených spojení je založené na vzájemné koaktivitě mezi těmi neurony. Je to velice logická myšlenka, když přijde nějaký stimulus do neuronové sítě, tak zaktivuje několik neuronů. Ty neurony, když jsou aktivní současně, tak Donald Hebb předpověděl, že nějakým způsobem, nevěděl jakým, a dalších 30 let to skutečně známo nebylo, prostě se musí stát, aby to fungovalo, že ty jejich vzájemné spojení, vzájemné výběžky, vzájemná komunikace musí být nějakým způsobem posílena. Tady to je naznačeno tím sluštěním. A ty posílené vazby potom přetrvávají i po odeznění toho stimulu, který ty neurony v uvozovkách rozsvítil. To je základ paměťové stopy. Posílení vazeb mezi nějakou podskupinou neuronů v neuronové síti. Když se vrátím k tomu schématu, vidíte, že různé paměťové stopy jsou tvořeny různou skupinou těch neuronů. Některé ty neurony, to je strašně důležité, jsou sdílené napříč těmi paměťovými stopami, tady v tom případě se jedná o tyto dva a možná ještě další, což ohromným způsobem samozřejmě zvyšuje kapacitu té neuronové sítě pro množství různých vzorců, které se v ní dají uchovat. A tímto způsobem vlastně vzniká v tom systému, podívejte se, jedna paměťová stopa, jiný stimulus zaktivuje jiné buňky, vznikne jiná paměťová stopa, a potom, když si to ještě jednou zopakujeme, to je fakt důležité, a potom, když se setkáme podruhé s tím stimulem, nazvíme to třeba člověkem, panem A, jehož si pamatujeme v této paměťové stopě pomocí těchto posílených vazeb, když se s ním setkáme podruhé, a on má na sobě místo kabátu plavky, tak samozřejmě ten vjem, který vstupuje do té neuronové sítě, je značně odlišný. Jedná se pořád od pana A, ale vypadá poměrně jinak. Proto samozřejmě i ta konstelace neuronů, které jsou aktivovány tím vjemem, je jiná.
Nicméně, pomocí těch už existujících posílených vazeb si i na základě tady toho pozměněného věmu mozek dokáže dopočítat ten věm původní a tím pádem se rozpomenout, že se jedná o toho a toho člověka. Jo, to je v podstatě molekulární nebo síťový základ rozpomínání se na již pamatované věci. Říkáme tomu pattern completion, kompletace uloženého vzorce. A je to něco, co se studuje velice dobře i matematicky, matematickým modelováním, které za posledních 20-30 let vlastně se stalo velice plnohodnotnou doménou, plnohodnotným typem pod skupinou neurověd a mezi fyziologií a počítačovými nebo matematiky je velice čilá korespondence a styk. Vezměme to ještě jenom trošku ze široka. Já v té další části přednášky budu hovořit často o takzvaných reprezentacích. Reprezentace něčeho okolo nás v mozku. V podstatě vzpomínky jsou také reprezentacemi toho, co my jsme prožili v našem mozku. To, že židli rozeznáme jako židle, je to, nebo zatím stojí to, že náš mozek reprezentuje židlovitost židlí a tím pádem, když se potom na nějakou podíváme, tak ji rozeznáme. Pakliže stále aspoň trošku vypadá jako židle. Jak k tomu celému vlastně dochází? Já jsem zvolil příklad psů, což je živočišný druh, který nabývá jinak velice nebývalé rozmanitosti. Kdo máte děti a vychovávali jste je, tak jste se patrně setkali s tím, že jste potkali v parku psa a to dítě často nebylo ani schopné poznat, že to je pes, protože skutečně psy vypadají extrémně různorodě. A upřímně řečeno v té výchově je to velice silná jaksi zkušenost, která rozvíjí určitě abstraktní myšlení u těch dětí, protože pes může nabývat různých hodnot. Představte si, že dítě se kouká na tohoto psa. To má za následek, že se zaktivuje nějaká podskupina neuronů. Ty, protože svítí současně, tak si sformují ty posílené vazby, které tady na tom obrázku nejsou vidět. Potom potká jiného psa. Stále vypadá jako pes, ale jinak než ten první, takže se rozsvítí jiná podskupina neuronů. Pár neuronů ty dvě podskupiny sdílí. Jdeme dál. Následuje další pes, který už vypadá trošku divně. Proto samozřejmě zaktivuje zase svoji unikátní podskupinu buněk, která zase dá za vznik nějaké paměťové stopičce. Jdeme dál. Potká něco, co už hraničí spíš s medvědem, ale rodiče řeknou, holčičko, je to pořád pes. Vidíte, že vypadá trošku hrozivě, proto v tom mozku najednou nastal takový trochu brainstorming, neuronů je víc, je to důležitější podnět. A završíme to taky ještě psem, který zase má svoji unikátní konstelaci neuronů aktivních. Když to sesumírujeme, tak celá tahle baterie psů nám celkem zaktivovala tuto skupinu buněk a pouze tato podskupina byla ta, která se napříč těmi všemi setkáními se psem, ta byla aktivní nejčastěji. Takže tady to jsou buňky, jejichž vazby se díky tomu opakování vlastně posílí nejvíc. A díky tomu v podstatě tímto způsobem vzniká jistý abstraktní obraz psa, reprezentace psovitosti v našem mozku, protože žádný z těch psů předtím neměl přesně tady tu konstelaci. Jo? Tady to je ta nejbližší podobná to jádro toho, jak jsme toho psa, nebo jak to dítě toho psa vidělo a vnímalo. Takže tady to je najednou skutečně reprezentace, no, paměťová stopa, která nám umožní rozeznat psa jako
psa. Samozřejmě pro různé další formy věcí, které potkáváme, v mozku zapisujeme příslušné paměťové stopy až v té neuronové síti, ať je kde je v mozku, řekněme v kůře, tak existuje takováhle ohromná komplexní skrumáž různých paměťových stop, které často sdílejí své neurony, aby se tam vůbec vešly a jsou připraveny k použití. To použití si demonstrujeme tady. Najednou potkáme něco, co jako pes vypadá velice, velice vzdáleně, nicméně a tím pádem samozřejmě se rozsvítí úplně jiná baterie neuronů, ale protože buď to rozeznáme čtyři packy, když se ten objekt pohne a vyplazený jazyk a to, že si rozumí s ostatníma psama, tak to vlastně způsobí, že díky těm posíleným vazbám té reprezentace psa v neuronové síti se vlastně dopočítá, jak jsem před chvilkou naznačil, ten prazáklad a tím pádem si člověk uvědomí, že toto je, co to je, to znamená pes. Takže tady to byl takový exkurs do toho, jak funguje formování obecných reprezentací, obecných vzpomínek, protože kategorizace objektů, jakože židle, pes, kočka, to je v podstatě také forma paměti. A skrze reprezentace, prosím vás, my v mozku můžeme porozumět velice dobře, protože to je takový termín, který je velice komplexní a zahrnující různé fáze nebo různé hierarchie těch reprezentací. Patří tam v podstatě jak, řekněme, paměť pro identitu lidí, paměť pro to, jak která rostlina se jmenuje, tak samozřejmě i naše osobní vzpomínky nebo vzpomínky zprostředkované, tady to je záběr ze slavného filmu, tak samozřejmě i myšlenky. Jo? Vlastně cokoliv se nám honí hlavou v uvozovkách, inherentně je zprostředkováno nějakou reprezentací v mozku, to znamená korelátem mezi tím, co vnímáme okolo a tím, jak to mozek zpracovává. Pojďme dál. Pojďme se vrátit vlastně od toho současného pohledu o mnoho let zpátky k tomu, jak vlastně člověk paměť hledal. Protože ta základní otázka, kterou si v podstatě klademe stále, ne, že bychom na ní neznali nějakou odpověď, ale ta odpověď rozhodně není vyčerpávající, je, kde je paměť v mozku uložená. Jak jsem naznačil, v dobách před experimentálních fúzovkách, to znamená počátek 20. století a samozřejmě všechny století předtím, pracovali pouze s klinickými pozorováními. To znamená, někomu se něco stalo s hlavou, nějaký úraz, a ten měl za následek výpadek paměti nebo změnu osobnosti. Zároveň, což samozřejmě bylo jaksi důkazem toho, že osobnost, paměť, duševní činnost nějakým způsobem sídlí v mozku, a lidé se začali zajímat o to, jestli existuje nějaký vztah mezi tím, jak hlava vypadá a tím, jaký člověk je. Hlava vypadá v těch prvotních názorech podle toho, jaký tvar má mozek. Mozek si řekne, jak má ta schránka vlastně mít tvar. Není to tak, prosím vás, ale v tom 19. století, kdy se těšila velké popularitě takzvaná frenologie, to znamená usuzování na charakterové vlastnosti z tvaru hlavy, to byla taková velice jistá věc. To znamená, že se dělali velice až roztomilé příručky, které člověku umožňovaly odhadnout to, koho potká, jako odhadnout jeho vlastnosti charakterové, vysoké čelo a taková trošku hranatá lebka patrně souvisela s velice zodpovědným, čestným prototypem člověka. Naopak, ten důlek na hlavě měl souviset s nespolehlivým mateřstvím u žen, které ho mají. Patrně takovýto hrbol na temeni
měl značit nebezpečného chlapa. Šlo se samozřejmě ještě dál a usuzovalo se, jaké charakterové vlastnosti, nebo promiňte, jaké spíš vůbec naše vlastnosti, které máme jako lidé, to znamená schopnost milovat, schopnost si pamatovat, vnímat čas, dělat hudbu, navazovat přátelství atd. Kde jsou tady ty vlastnosti uložené? Podle toho, jaká část mozku eventuálně, nebo respektive jaká část lebky byla u toho daného individua zvýrazněná. Takže pokud měl někdo hrbol na spánku, tak to mohlo znamenat buď to, že je příliš žravej, nebo že má muzické sklony, eventuálně, že je destruktivní. Bylo to velice lákavé, bylo to v podstatě jediná možnost ve své době, jak se něco o někom druhém z pohledu dozvědět. Vznikaly různé atlasy, které se dost často zcela zásadně lišily. Víte, že medicína je vlastně velice konzervativní obor lidské činnosti. Jde o člověka, o jeho zdraví. Takže každá společnost, každá populace, každý stát má jakoby svá specifika, pokud je o medicínu, dneska tomu už tak není, ale dřív tomu tak bylo. Takže různé školy, německá, anglická, měly samozřejmě i své názory na tu frenologii a ty atlasy šly velice často proti sobě. Bylo to velice roztomilé. Nicméně, až do 50. let nikdo nebyl schopen říct, kde co v mozku přesněji vlastně sídlí. Ty 50. léta, to už jsou doba, kdy se prováděly experimenty na zvířatech. I na nich se vědci snažili zjistit pomocí různých řezů skrz kůru během mozkových operací, kde je paměť uložená, protože řekněme, toho potkana něco naučili, potom ho uspali, udělali malý řez, který měl vlastně zabránit propojení dvou oblastí a jestliže jedna z těch dvou oblastí jaksi měla obsahovat tu vzpomínku, tak by po tom zákroku ta vzpomínka najednou měla být nedostupná. Jenže těch řezů se provedlo mnoho a mnoho v různých experimentech a vlastně nikdy ta paměť postižená v podstatě nebyla. Proto vznikla jako protiváha frenologie, která říká, že všechno má v mozku své místo. Vznikla konkurenční hypotéza, která říká, že všechno je všude. Paměť je prostě rozprostřená všude, nějak difúzně skrz celou tu mozkovou tkáň, protože ať uděláte řez, kde chcete, tak vlastně se nic nedozvíte. Tu paměť to nepoškodí. V 50. letech, asi v roce 1953, provedl William Scoville, což byl neurochirurg americký, operaci, která vešla do dějin neurověd na pacientovi HM pro neléčitelnou epilepsii. Tato doba, 50. a 40. léta, byla zlatá doba neurochirurgie, především u epileptických pacientů. Dneska máme fantastická antiepileptika, dneska se epilepsie léčí především farmakologicky, ale tehdy ty léky nebyly, takže nezbývalo, než to místo pokud možno lokalizovat, že epilepsie se vždycky šíří z nějakého místa, no velice často, a to místo chirurgicky odstranit. A tím pádem ten pacient měl šanci na vyléčení. To se udělalo i s pacientem HM, jehož stav se poměrně výrazně zhoršoval, byl to mladý člověk, 20 plus něco let, 28, 7, 6. Takže bylo jasné, že když se nic neudělá, tak ten pacient zemře dřív či později. Bylo zároveň zřejmé, že ty jeho záchvaty vznikají ve struktuře, která se nazývá hypokampus, je to evolučně stará struktura mozku, která evolučně patří jaksi do čichového systému, proto nebylo příliš pochyb, že se ta operace provede. Čekalo se, že postižení bude v čichové oblasti eventuálně, ale každopádně to mělo stát za to.
tehdejší arzenál samozřejmě čítal v podstatě takovéto nástroje. A přestože jsou velice primitivní, tak se tomu Scovillovi podařilo úplně fantasticky vyjmout hypokampus tady z těch míst. Podívejte se, jak je hluboko, on je naprosto nedostupný. Nicméně, když jdete přes očnici, vyvrtáte dva otvory tady a tady, tak dokážete odhrnout tu frontální část mozku a najednou koukáte na hypokampus, na ten spánkový lalok, vnitřní spánkový lalok a dá se ta struktura nějakým způsobem odsát. Samozřejmě to neodnesl pouze hypokampus, ale i několik přilehlých struktur, jako je amygdala, o které se tehdy taky nic nevědělo. A dokonce dneska už máme možnosti se na to podívat ještě lépe. Tady to je, prosím vás, rezonance toho pacienta z 50. let. Rezonance byla pořízena samozřejmě nedávno. Vidíme čelní laloky, tady nám mizí očnice. Tady by měly najednou být vidět ty vnitřní temporální laloky, spánkové, ale je tady prázdno. Vidíte, že tady prostě ta struktura chybí. Pořád chybí. Jdeme dál, až směrem k mozečku. Ještě furt je tady místo, teď tady zbyl kousek a tady už máme něco jiného. Jo, teď nám nastupuje mozkový kmen a tady vidíme už hemisféry mozečku, cerebela, krásně stromovitá struktura a teď jsme už v týle a opouštíme mozkovnu. Takže jak to naznačuje operace v 50. letech, sken z let 90., ta operace byla fantasticky úspěšná. Ten pacient se zachránil, epilepsii v podstatě už potom neměl, nicméně vešel do dějin tím, že měl naprosto zásadní paměťovou poruchu, která se kupodivu týkala pouze určitých vzpomínek. On měl velice těžké postižení veškerých vzpomínek, které se týkaly toho, co si přečetl, s kým se seznámil, co prožil, a naopak neměl problém se naučit nějakým novým dovednostem. Takový legendární experiment, který to vlastně všechno zvizualizoval, je takzvaný experiment zrcadlového psaní. Zrcadlové psaní je něco velice jednoduchého, nebo kreslení tady v tom případě. Máte před sebou papír s naznačenou konturou nějakého tvaru, tady to je hvězda, a vy ho máte tuškou obkreslit. S tím rozdílem, že se nesmíte dívat na ten papír přímo, ale že tu svoji ruku pozorujete přes zrcadlo. Je to strašně jednoduché, ale vyžaduje to několikrát si to vyzkoušet, aby člověk nepřetahoval a nedělal zbytečné chyby. Tady vidíte záznamy ze 3 dnů, každý den 10 obrázků, a na té ose Y je chybovost nějakým způsobem vyjádřená. Vidíte, že první obrázek byl velice nepovedený, ale už během prvního dne ten pacient strašně zlepšil. Druhý den už to ladil v podstatě a třetí den byl takřka bez chyby. To všechno se stalo za zjištění, že když se toho pacienta potom psycholožka ptala, co si vlastně pamatuje, jak je možný, že to tak umí dobře, tak jí řekl, no samozřejmě, že to umí dobře, protože to je jednoduché. Vy to taky umíte určitě dobře. Prostě si nepamatoval, že by se tomu kdy učil. Takže tady se najednou dostáváme do situace, kdy pacient si kategoricky nepamatuje, že by prošel nějakou zkušeností, ale jeho výkon, tady v tom případě kreslení, je samozřejmě důkazem, že se něco naučit byl schopen. A najednou se zrodily 2 základní kategorie lidské paměti. Paměť deklarativní, to znamená paměť, kterou lze přenést nějakou deklarací té informace. To, co já tady sděluji dneska, je vlastně deklarace znalostí, které lidstvo nabylo o mozku. Když vám řeknu, co jsem měl včera k večeři, tak je to zase přenesení slovy to, co já jsem včera zažil. A vy jste schopný to bez problémů potom zopakovat a udržet. Kdežto, když vám nějaký muzikant popíše, jak se hraje na hudební nástroj, tak to občas je někdo schopen zopakovat slovně, odpapouškovat, ale samozřejmě to neznamená, že se na ten nástroj naučí hrát.
to je ten rozdíl mezi tou deklarativní pamětí a tou nedeklarativní. Ta deklarativní paměť patrně nebo velice nepochybně potřebuje ten hypokampus, kdežto pro tu nedeklarativní, pro ty dovednosti, hypokampus zapotřebí vůbec není. To se prostě řeší jinde v mozku. Dokonce se dá říci, nebo na vlastní zkušenost můžete říci, že ty deklarativní vzpomínky se mohou vybavovat současně s nedeklarativními. Jedete na kole, což jste se kdysi museli naučit, tedy je to forma paměti, dovednost. Jedete na kole s nějakým kamarádem nebo kamarádkou a jste schopni si vyprávět, co jste prožili někdy dřív. Takže vlastně jsou tady najednou dvě paměťové stopy, které jsou aktivní. Jedna proto, aby se jelo na kole, druhá proto, aby se něco odříkalo. A vůbec si nepřekáží. Kdežto vybavit si dvě deklarativní vzpomínky, to znamená, co jsem měl k večeři včera a předvčírem, to najednou nelze. Člověk musí skákat z jedné paměťové stopy do druhé. No a je to ale samozřejmě proto, že obě ty paměťové stopy sídlí v jedné struktuře, nebo zabírají jednu strukturu a ta struktura může nabít pouze aktivního stavu ve smyslu vzpomínky A, anebo aktivního stavu ve smyslu vzpomínky B. Taková mnemotechnická pomůcka je pro tu deklarativní a paměť, které se říká explicitní, protože ji skutečně vyjádříme explicitně, je vědění co, kolik má Praha obyvatel, kdy byla založena Česká republika, jak se kdo jmenuje, jak kdo vypadá. Kdežto ta paměť nedeklarativní, je paměť implicitní, reflexní, a ještě skrze ně projedu, je jich více, a je to jaksi spíše vědění jak, jak se co dělá. Jak se co nedělá. Deklarativní paměť vyžaduje vědomou pozornost, kdežto nedeklarativní samozřejmě vědomí nevyžaduje. To, že jede člověk na kole nebo že hraje na nějaký hudební nástroj, se dá provozovat bez toho, abychom si to uvědomovali. Je velice zajímavé, že vlastně krásně popsaná deklarativní paměť v té své nejvyšší formě, což je paměť epizodická, paměť pro naše osobní prožitky, která je velice komplexní, protože každá epizoda z našeho života má několik dimenzí. My si pamatujeme, co se stalo, zároveň si ale pamatujeme, kde se nám to přihodilo, je tam prostorová informace, zhruba kdy to bylo, na to mozek není moc dobře zařízený, nemá přirozený nástroj pamatování si exaktních datumů, ale pamatuje si poměrně dobře jaksi sekvenci různých událostí, to znamená, pamatujeme si, že se to stalo před tamtím a po něčím jiným. A zároveň si pamatujeme u té epizodické paměti často, jak jsme se v tu dobu cítili, nějakou emoční komponentu. A tady si vemte svatým Augustínem vlastně začíná středověk, končí antika, začíná středověk. Nesmírně vzdělaný a chytrý člověk, krásně píše o paměti ve svých vyznáních a v jedné pasáži skutečně píše, podívejte se, všechny tyto úkony konám v prostorné síni své paměti. Tam jest přítomno nebe, země i moře se vším, co o nich mohu vnímati, kromě toho, co jsem již zapomněl. To je takzvaná semantická paměť. Fakta bez toho, abychom věděli, kde jsme se dozvěděli. Tam nalézám sebe sama, vzpomínaje, co, kdy a kde jsem vykonal a v jaké jsem byl při tom náladě. To je prostě naprosto vyčerpávající definice epizodické paměti. Toto je takový bestiář paměťových forem. Dlouhodobá paměť, deklarativní a nedeklarativní paměť. Ta deklarativní, epizodická, o té jsme právě hovořili, semantická, to jsou ta suchá fakta, u kterých už není podstatné, kde jsme se jim naučili a v jaké jsme byli při tom náladě. Já skutečně netuším, kde jsem se naučil, že Praha má 1 000 000 obyvatel, nebo vždycky měla. A potom jsou to vzpomínky nedeklarativní, které mají různé formy. Procedurální paměť, to je ta často zmiňovaná paměť, jak se co dělá, jak se píše na stroji, jak se hraje na hudební nástroji. Vjemové reprezentace, neboli priming, jsou vzpomínky, které nám umožňují si pamatovat zkratkovitě nějaké význačné věci okolo nás, typicky loga firem, že jo? To je ta forma paměti, která se zužitkovává v reklamě
A potom, i když člověk vidí jenom fragment toho loga Coca-Coly třeba, tak je mu jasný, že kouká na Coca-Colu a sáhne po ní do regálu, ani by o tom přemýšlel. Klasické podmiňování, to je Pavlov. Podmiňování mezi nepodmíněným podnětem, něčím biologicky velice důležitým, potrava, bolest, a nepodmíněným podnětem, to znamená nějaké okolnosti, které okolo toho se zažijí. A neasociativní učení, to je taková paměť, v úzovkách nepaměť. Je to samozřejmě paměť, je to ale nejprimitivnější forma paměti, která nevyžaduje ani nějaké spojení mezi dvěma událostmi. Je to prostě typ paměti, který nám zprostředkuje to, že něco, co zprvu vnímáme, když do nějakého prostoru vejdeme, třeba sem, a to něco, co vnímáme, například tikání hodin, které tady teda nejsou, je vlastně nedůležité, tak po chvilce vnímat naprosto přestaneme. Taková ochrana mozku před zahlcením různými věmy. A jak vidíte, tak ty různé formy paměti sídlí v různých oblastech mozku. To sídlí bych rád zdůraznil v úvozovkách, protože není tomu tak. To bychom mohli namalovat novou frenologickou mapu. Tady bude epizodická paměť, teda tady ze spoda v hypokampu. V mozečku bude hraní na hudební nástroj, tak nějak trošku. Emoční vzpomínky budou v amygdale a tak dále, a tak dále. Tak toto prosím vás není. Každá ta paměťová forma je sice nepochybně patří do té určité oblasti, ale zároveň komunikuje s jinými oblastmi mozku, takže se vytváří takové mozkové funkční sítě velkého rozsahu, které zprostředkují to, aby ten celý ten mega organismus mozku fungoval v pořádku. Jak funkce mozku detailně zkoumat? Tak dneska máme skutečně možnosti nevídané, kdysi to byla ta pouze systémová klinická úroveň, dneska se dostáváme až na úroveň molekulární. Chtěl bych tady zase zabřednout do zjednodušení. Mozek se chová jako informační procesor. Je to prostě zpracování, nebo zredukujme ho na ten informační procesor. Přichází nějaké informace, my je zpracujeme a podle toho, jak jsou pro nás důležité, si je pamatujeme nebo nepamatujeme a nějakým způsobem žijeme ve světě, ve kterém žijeme. K tomu, aby to tak bylo, tak vlastně mozek tvoří svůj vlastní obraz světa okolo sebe. To znamená, k němu přichází informace vlastně fyzikálního rázu, na naše smysly působí zvukové vlny, světelné stimuly a tak dále. A mozek vlastně buduje postupně svůj vlastní obraz, skládá ty informace jednu k druhé a buduje svůj vlastní obraz okolního světa, který se více či méně s tím skutečným světem, což je víceméně filozofická kategorie, že může či nemusí krýt. Ty reprezentace mají různou úroveň komplexity. To skládání světa. Ta nejprimitivnější je, řekněme, první. Jako příklad poslouží ten známý homunculus mozkové kůře, kdy do určitých oblastí, tady gyrus postcentralis, přichází signály z receptoru na naší kůži a tím pádem my víme, kdy se nás dotklo něco na rtech, nebo na noze, nebo na ruce. Velice jednoduché přímé anatomické propojení mezi periferií a mozkem. Žádná moc velká kognice, žádná moc velká paměť, ale je to jistá forma reprezentace. Vyšší reprezentace, nebo tady to je vlastně stejná, potkaně se a myši často i kočky a psy často orientují pomocí tady těch takzvaných hmatových fousů. Tu samou strukturu vidíme i v mozku. Podívejte se, tady jsou skutečně, každý ten fous je reprezentovaný skupinou neuronů na povrchu mozku a to je zase jistá forma reprezentace dotykového čití. Vyšší forma komplexity, tu bychom nalezli třeba ve zrakovém systému, nebo respektive, tady to jsou velice ojedinělé příklady napříč celým mozkem, které ilustrují tu stoupající komplexitu zpracování informace v mozku. Takže tady jsem vybral příklad ze zrakové kůry, kdy skutečně během zpracování zrakového signálu mozek v nějakém okamžiku zpracovává přítomnost linií v tom, co vidíme. Jo? Náš svět je plný linií, hlavně ten náš
ten náš lidský, vytvořený svět námi. A zjistíte, kdybyste nahrávali z části kůry, která se tím zabývá, kdy která buňka je aktivní, podle toho, na kterou orientaci linií se díváme, tak zjistíte, že když se koukáme, nebo když se tady to zvíře dívá na vertikální linie, to znamená tady na ten obrázek, že jsou aktivní buňky, které jsou tady znázorněny bledě modře. Když se kouká na horizontální linie, tak jsou ty buňky, které jsou oranžové. Zase reprezentace, orientace linií. To už není jenom přímá projekce z oka do mozku, ale už tam je nějaké zpracování té informace. Třetí úroveň komplexity jde ještě dál. Příkladem budiš to, jak sova vnímá to, co se okolo ní děje. Sovy jsou fantasticky dobře vybaveny zrakem, nicméně v prostředí, ve kterém loví, občas ani ten fantastický zrak nestačí, protože prostě tma jak v pytli, a proto mají i skvělý sluch. Tady to je reprezentace sluchové krajiny nebo zdroje zvuku v sluchovém perimetru. Je to součást sluchové dráhy. Tady v té struktuře, kdybyste nahrávali činnost neuronů, tak neurony tady v tom místě budou aktivní jenom tehdy, když ta můra šelestí křídlama v dolním levém kvadrantu nebo oktantu, který ta sova vnímá. Tady ty buňky budou naopak aktivní jenom, když ta můra přilétá tady z té strany. Tady to už je daleko komplexnější reprezentace, v tomto případě reprezentace sluchového prostoru. No a ta nejvyšší forma reprezentace, kterou známe, jsou například epizodické vzpomínky. Pokud je o fyziologický jev, tak fascinující jev je fenomén zrcadlových neuronů, o kterých jste patrně už slyšeli. Vezměte si opici, která se krmí nějakým ovocem, vynaladíte jeden neuron v tady té části mozkové kůry a zjistíte, že ten neuron je neustále němý a jenom tehdy, když si ten opice strká to jabko do pusy, tak najednou začne pálit, začne být ta buňka aktivní. Patrně to je buňka, která je aktivní při tom, když ta opice něco jí. Jenže ta stejná buňka se ukázala jako aktivní, když to samé prováděl experimentátor. To je fascinující, že najednou nejde o to, že by ta opice dělala něco a přitom ta buňka pálila, ale ta aktivita té buňky nám říká to, že ta opice rozumí tomu, co dělá někdo jiný. A ten někdo jiný není jiná opice, ale dokonce jiný živočišný druh. Proto zrcadlové neurony. V kontrolních experimentech se ukázalo, podívejte se, když ten experimentátor bral to sousto do ruky pinzetou, tak to už bylo pro tu opici nesrozumitelné. Ta buňka už nepálila. Když to brala rukou, tak ta buňka pálila normálně. Tady je, jak se chová, když to samé dělá opice. A dokonce, když ta opice si to sousto brala za nějakou přepážkou, aby na tu svoji ruku neviděla, abychom vyloučili, že to je prostě zrakový fenomén, tak ta buňka pálila taky. Je to skutečně jaksi pochopení toho, co se děje okolo. Takže v podstatě to, jak mozek funguje, jak vnímá svět, je skrze ty reprezentace, které mohou nabývat různých hodnot, různých hierarchií. A v podstatě krok za krokem mozek konstruuje svoji vlastní interpretaci, svůj vlastní náhled na to, jaký svět je. A to vlastně nám zprostředkuje i to, že jsme každý jiný a že každý vnímáme věci okolo nás po svém. Protože to je vlastně konstrukt naší mysli, našeho mozku. Teďko jenom velice rychle prosvištím, jak vlastně tyto věci, které jsou poměrně abstraktní, se dají studovat jednoduše. Toto je hypokampus, prosím vás, u hlodavců. Není tady někde ve spod jako u člověka, ale velice povrchově, čím se dá dobře zpřístupnit. Když do něj zavedete mikroelektrody, které ty buňky nepoškodí, ale naopak je dokážou odposlouchávat, a ty buňky naladíte tak, aby skutečně, ty elektrody naladíte tak, aby byly v těch buňkách, které chcete slyšet, tak zjistíte v hypokampu, že ty buňky extrémně
překvapivě reagují na to, kde se to zvíře nachází v nějakém známém prostoru. Tady ten obrázek ještě vysvětlím. Hypokampus. Lidský hypokampus. Myši či potkana. A tady to je záznam aktivity jednoho jediného neuronu. Vidíte, neuron je němej, nic se neděje důležitého. A teď najednou pálí. Teď zase nic. Naprostá většina buněk samozřejmě mozku v danou chvíli nedělá nic. To by se strašně vyčerpal, kdyby pracovalo všechno. Tady ten neuron většinu času mlčí a je aktivní pouze v určitý okamžik. A jak jste mohli, jak můžete vidět, tak je aktivní nejenom někdy, ale především někde. Jo? Když ten potkan vstoupí tady do toho sektoru, tak z nějakého důvodu ta buňka je aktivní. Tady je záznam, proto tento obrázek. A těch buněk samozřejmě tam jsou statisíce. Každá ta buňka má svůj jiný, své jiné místo, kde je aktivní. A jako celek vlastně ty buňky vytváří takovou mapu, prostorovou mapu toho místa, který ten potkan zná. A teď jsme u vlastně neurální reprezentace prostoru. Je to forma paměťové stopy na ten prostor, ve kterém se ten subjekt pohybuje. Je založen velice rychle, není to předem v uvozovkách zdrátováno, potřebuje to nějakou dobu, aby se to vyvinulo. Je stabilní v čase, což od paměti chcete. Podívejte se, jeden den, druhý den, třetí den. Pořád stejný obrázek od té jedné buňky. A pro dané prostředí je specifická. To je jedna buňka, jak se chová v místnosti A a jak se chová v místnosti B. Potřebujete taky, aby se vám paměťové stopy nemíchaly. Jo? A potřebujete, aby vykazovali určitou stopu tolerance. Jo? Když tu místnost roztáhneme do jednoho směru, což v experimentu lze udělat, tak najednou ta buňka tu svoji mapu taky upraví. Tohle to je, prosím vás, vlastně ten asi nejdokonalejší nebo nejlépe prostudovaný mozkový systém, kde jsme schopni se dostat, pokud jde o studium paměťových stop na úroveň jedné jediné buňky a nějak ten celý proces chápat. Tady to je záznam ze skupiny buněk ve dvou místnostech A a B. Podívejte se, že ta daná buňka vždycky kóduje úplně jinak každou z těch místností. Tady to je jejich soubor. Vidíte, že profil prostě 2/3 buněk v místnosti A a těch samých buněk v místnosti B vám dá úplně jiný obrázek. Takže vlastně tady to jsou dvě paměťové stopy pro místnost A a pro místnost B. A existence tady toho fenoménu, kterýmu říkáme tedy neurální reprezentace prostoru, těm buňkám se říká place cells, neboli neurony místa, nebo poziční neurony, tak jsme schopni vlastně studovat paměť, procesy paměti na extrémně detailní úrovni, pokud je o čas taky. Každý ten vzruch té buňky trvá necelou milisekundu, takže ta rozlišovací schopnost, pokud je o čas, je extrémně vysoká. Tady máte jednu sekundu záznamu z těch 2/3 buněk a už z toho skutečně surového záznamu vy jste schopni říct poměrně hodně o tom, jaká paměťová stopa je v mozku aktivní v ten daný moment. Protože, když vám připomenu, tady toho si nevšímejme, tu konstelaci, jak ty buňky pálí, podívejte se, tady vám pálí buňky v té jedné sekundě číslo 8, 9 a 15, což jsou buňky, které pálí v místnosti A. A dokonce vy víte, že pálí tady v těch místech, nebo tady v tom jednom místě. Takže vlastně tady z toho surového záznamu jsme schopni bez problému říct, ve které místnosti se ten potkan pohyboval a i v jakém místě té místnosti byl. Což je unikátní. Nikde jinde v mozku takhle dobře tomu neurálnímu kódu nerozumíme. Umožnilo nám to v minulosti určit vlastně to, teď už nemůžu moc do detailů, že vlastně ta paměťová stopa se přepočítává, vyhodnocuje zhruba 10x za vteřinu. Je to na základě tady té oscilace, to je zjednodušený záznam EEG z té struktury, kdy zhruba v 9 Hz oscilaci vidíme, že každý ten
v každé té vlně, 9x za vteřinu, se vlastně ty vstupní signály zpracují, vyhodnotí se, která z uložených paměťových stop je tomu, co přichází nejblíže, a ta paměťová stopa se potom dopočítá. Jo, tím způsobem, který jsem už popsal. Dále se nám v posledních měsících podařilo prokázat, že tady to je vlastně záznam aktivace paměťové stopy, kdy nejprve je tam aktivována paměťová stopa, která je značená červeně, potom my změníme to, jak ta místnost vypadá skokovitě, takzvanou teleportační procedurou, virtuální, a okamžitě vidíme, že naskakuje paměťová stopa, která kóduje tu druhou místnost. Podařilo se nám i prokázat, že vlastně ta nová paměťová stopa, ta, která se aktivuje v ten daný moment, je zprvu vhodně aktivnější, vhodně víc exprimovaná, jako by tam byl nějaký takový storming, který umožní přehlušit tu původní vzpomínku a nahradit ji tou druhou. Protože podívejte se, že během těch několika sekund po změně těch stimulů, to znamená najednou ten potkan je v jiné místnosti, ty dvě vzpomínky mezi sebou tak trošku zápasí. Jo? Perou se o dominanci, až nakonec to vyhraje ta, která kóduje to dané prostředí. A vlastně to je hypokampus. My teď nahráváme z těch různých podoblastí a snažíme se zjistit, jak vlastně ta změna, ta aktivace vzpomínky na té úrovni neurálních sítí, pokračuje dál z hypokampu do neokortexu, kde vlastně sídlí, věříme, naše vědomé uvědomování a to, že si teda tu vzpomínku vybavíme vědomě. Jenom krátce se zmíním o nových horizontech, pokud je o studium mozku. Ta cesta elektrod je úplná klasika. V jistém smyslu je to pořád nejdokonalejší, ale teď máme úplně nové nástroje, dříve netušené. Jednak jsme schopni identifikovat cíleně se zaměřovat na neurony, které určitého typu a neurony, které byly třeba aktivní v určitou chvíli. To dříve bylo naprosto nepředstavitelné. Víte, že v každé části mozku je mnoho typů neuronů. A když tu část mozku chceme ovlivnit, a doposud jsme ji dokázali ovlivnit pouze přímou elektrickou stimulací, zavést elektrodu do toho místa u pacienta a tu příslušnou strukturu stimulovat, tak zároveň ale stimulujete všechny ty buňky v té struktuře. Což ale není dobře, protože každá ta buňka má jinou funkci a vy víte, nebo rádi bychom věděli, předpokládáme, že pouze určitý buňky při té nemoci je třeba stimulovat. Kdežto když stimulujete všechny, tak je to jako když tam hodíte granát. Najednou, teď jsme schopni označit buňky, které jsou aktivní pouze někdy a jsou to jenom některé buňky, a spojit tu aktivitu těchto buněk s expresí jiných vlastností u třeba savčího mozku dosud, nebo u savčího mozku nepřítomných. V tomto konkrétním případě je to takzvaná optogenetika, kdy ty nové vlastnosti jsou vlastnosti, kdy ta buňka nějakým způsobem reaguje na světlo. V mozku, nebo respektive u nás, na světlo reagují neurony sítnice, že? Nicméně buňky v mozku nikoli. Nicméně existuje mnoho organismů, které mají světlo citlivé pigmenty. Ty pigmenty jsou formou nějakého proteinu, protein je kódován geneticky. My jsme schopni identifikovat dneska gen, který to dělá. Ten gen vyndat z toho organismu, pro který je to přirozené, z nějaké mořské řasy třeba, spojit ho a inkorporovat ho cestou nějakého virového přenosu, který ještě krátce popíšu, do té savčí buňky. A ne do všech, ale pouze do těch, který si vybereme. Jaký to má efekt? Ta buňka se potom stane citlivá na fotostimulaci. To má tu obrovskou výhodu, že za prvý, fotostimulace dokáže být naprosto přesná v čase. Vy dokážete bliknout na jednu milisekundu. A to jsou přesně ty okamžiky, nebo ta časová báze, skrze níž můžete s mozkem komunikovat. To, co je ovšem to klíčové, je to, že ty
nástroje, které mají ty světločivné organismy, ty fotopigmenty, jsou v podstatě formou, mají formu nějakých jontových kanálů. To znamená, že jsou to kanály, které zprostředkují pasáž jontů napříč membránou buňky, tady v tom případě neuronu, a podle toho, které jonty jdou na kterou stranu v té buňce, tak podle toho se ta buňka buď to aktivuje, anebo naopak inhibuje. Dokážeme do savčí buňky dostat kanály jak toho typu, který tu buňku aktivuje, tak toho typu, který ji inhibuje, nemá smysl teď mluvit o těch jontech, a ty kanály spojit s citlivostí na určitou barvu světla. Takže tady v tom případě najednou máme buňku, která je vybavená kanálama, které zprostředkují to, když na ní posvítíme modře, tak se ta buňka začne, tak začne produkovat vzruchy, to znamená, aktivuje se. Když na ní posvítíme žlutě, tak se hyperpolarizuje a utlumíme ji úplně. Takže takhle vlastně můžeme podle toho, jak na tu buňku blikáte, tu buňku uvádět v činnost nebo naopak ji zablokovat. Zablokovat ji chcete u člověka, který je stižen epilepsií, a vy víte, kde ta epilepsie vzniká, a v tom místě, aniž byste museli z toho místa vyndavat tu tkáň, jako u pacienta HM, a způsobovat problém, který často nelze předvídat, vy můžete selektivně stimulovat pouze ty buňky, pardon, inhibovat vlastně, které rozjíždějí ten epileptický záchvat a toho pacienta velice, velice elegantně té epilepsie zbavit. Myšleno za 10 let, za 20 let, protože zatím tyto technologie ještě nejsou uplatňovány u lidských neuronů. Nebo naopak, parkinsonismus, víte, že se experimentálně stimuluje určitá část mozku, aby se ty pacienti uklidnili, zbavili toho třesu a začali normálně fungovat. To docela dobře funguje i s elektrickou stimulací, ale netrvá to věčně a přestane to být účinné. Nicméně tady to je daleko elegantnější cesta, taková přirozená, trochu v uvozovkách, ale určitě přirozenější, než posílat tam přímo elektrické impulzy, které vlastně jsou vnímány potom všemi buňkami. Takže tady to je trošku sci-fi, pokud je o lidskou medicínu, ale myslím si, že se tomu v lidské medicíně nevyhneme, protože to je najednou úžasný nástroj, jak se s mozkem domluvit v různých patologiích velice nenásilnou formou. Uvedu ještě jeden příklad. Podívejte se, tady to je model Alzheimerovy choroby. Ty tečky jsou ty amyloidové plaky, to znamená ta ložiska, která toho Alzheimera patrně v jistém smyslu způsobují. Toto je část buněk hypokampu, které se dají označit, vybavit tou citlivostí na světlo. A jsou to buňky, které byly aktivní v určitý moment, například během kterého se to zvíře něco učilo. To znamená, že to jsou buňky, které vlastně tvoří tu paměťovou stopu. Tak. Tady v tom experimentu se to zvíře učí, že když se dostane tady do toho akvária, že za chvilku dostane elektrickou ranku do tlapek. Takže toho samozřejmě zabolí. A když to tam dáte podruhý, tak si tu paměť vlastně, to, že to pamatuje, vám ukáže tak, že znehybní a nehejbe se. To je taková strachová přirozená reakce, kterou vlastně máme všichni, že? Tu ranku dostane tak slabou, že po nějaké době, druhý den, už si to pořádně nepamatuje. Podívejte se, že tady to je normální reakce, tady to je ta oslabená. V jiném akvárku tu paměťovou, to znehybění nevykazuje vůbec, pochopitelně, protože tam nic špatného neprožilo. Ale pozor, když si skutečně označíte ty buňky, které byly aktivní během toho učení, vybavíte je tou citlivostí na světlo, které se tam dodá pomocí nějakého mikroendoskopu, tak přímou stimulací těch buněk, podívejte se, on, to znamená světlo zapnuto, najednou se zaktivuje ta paměťová stopa. A to zvíře si najednou pamatuje, se rozpomnělo na něco, co už předtím vybavit nebylo možné. A ještě více zajímavě, když ho dáte do toho druhého akvárka, do toho akvárka, kde vlastně si nic nepamatuje, protože tam nic špatného neprožilo, a ty buňky zaktivujete, tak zase najednou to zvíře si vzpomene
na to, co prožilo někde jinde. Skutečně zaktivujete tu vzpomínku. Podívejte se, 3 minuty bez nic, 3 minuty se světlem, najednou to zvíře se rozpomínává, další 3 minuty bez, další 3 minuty tu vzpomínku zapnete v podstatě. Vypadá to nádherně a zároveň hrozivě, ale to je dnešní prostě, to je zhruba tam, kde dnes jsme v experimentálních neurovědách. Přímá eventuální translace do lidské medicíny, léčba chronické bolesti. Uvedl jsem příklad, když má člověk epilepsii, tak mu ty buňky inhibovat tady tím způsobem. A nebo se dají inhibovat buňky na periferii, ta volná nervová zakončení, která zprostředkují vnímání bolesti, kdy pod tím laserem, pardon, pod tím světlem, najednou ta bolestivá odpověď, podívejte se, jak je oslabená, to znamená, že vlastně tímto způsobem se dá léčit eventuálně chronická bolest nebo i akutní bolest. A myslím si, že to je poměrně srozumitelné, proč tady ty optogenetické nástroje představují tak fantastickou perspektivu nejenom pro zkoumání mozku, ale i pro lidskou medicínu. Poslední věc, kterou chci uvést, je vybavení neuronů nikoli světlocitlivostí, ale fluorescenčními vlastnostmi. Meduza dokáže produkovat světlo, zároveň má místa, které na to její vlastní světlo reagují, tím způsobem, že fluoreskují zeleně. Když spojíte ten protein z té meduzy s nějakým indikátorem, který indikuje vstup jontů do buňky, což je děj, který provází aktivitu buňky, vezmete nějaký neškodný virus, vyndáte tu jeho informaci, vložíte tam ten nový genetický konstrukt a ten virus ještě vyladíte tak, aby napadal pouze určité buňky, které vás zajímají, tak můžete zvizualizovat to, co se děje v hippokampu, tím, že ty buňky nakazíte tady tím virem, který tam dodá místo té své informace tu informaci, kterou vy chcete, to znamená pro tu fluorescenci, a najednou ty buňky začnou fluoreskovat velice jemně, když nic nedělají, a velice živě, když jsou aktivní. Podívejte se na tady ten záznam, který jsme pořídili. Tady to je v reálném čase vlastně aktivita hypokampových neuronů, těch neuronů místa, který jsem zmiňoval, jak vlastně jsou aktivní. Jo? Něco, co celý generace neurofyziologů vlastně vždycky toužilo vidět, vždycky jsme poslouchali to praskání 40-50 let. Tady najednou máme nástroj, který nám zprostředkuje to, že ty buňky, které jsou hluboko v mozku, vlastně můžeme vidět a nahrát opticky. Takže to jsou takové perspektivy neurověd do dalších desetiletí, které skutečně věříme, že se přelidí i do klinické medicíny, až bude zřejmé, že to člověku víc pomůže, než uškodí. Vždycky je to nějaká forma rovnováhy. Já bych chtěl poděkovat svým kolegům z Biomedicínského centra Plzeňské lékařské fakulty, kde máme laboratoř, našim kolegům ze zahraničí, našim chlebodárcům a samozřejmě i vám za milou pozornost. Chtěl bych jenom zopakovat, že paměť je něco neskutečně širokého i v té biologické podobě. Je to věc, která je bytě ikonicky spjatá s jistou trvanlivostí a neměnností, tak je ale velice živá a je důležité ji budovat, tvořit a starat se o ní. Takže vám moc děkuju za pozornost a kdybyste měli jakékoliv dotazy, jsem tady.